Karel Máj dva šetrové. Prérie se půlkruhovitě zařezávala do ustupujícího pralesa a na kraji této zátoky, jak lovci říkají podobným místům, skupina zálesáků, k níž jsem patřil, rozbila tábor, aby si tu několik dnů odpočinula po předchozí námaze a nalovila při této příležitosti trochu masa. Brzy se nám podařilo přiblížit se k stáru bizonu a zatímco se ostatní zabývali dvěma telaty, která jsme zastřelili a odvlekli do tábora, vyjel jsem si do savany. Protože svolou nebyl tak unavený jako ostatní koně. Vyrazil jsem ráno a teď už bylo slunce několik hodin za vrcholem. Chystal jsem se právě k návratu, když jsem si všiml stop po kopitech, na které jsem narazil v ostrém úhlu. Seskočil jsem z koně, abych si je pečlivě prohlédl. Byly to podivné stopy. Uprostřed jsem zřetelně rozeznával otisky kopy dvou koní. Vedle nichž jelo po obou stranách po třech jezdcích. A sedmý muž jel chvíli na koni, chvíli šel pěšky a zanechával své otisky tu na jedné, tu na druhé straně. Podle stop to byl indián. Pozoroval jsem ušlapanou trávu jednotlivých stop a zjistil jsem, že prostřední dvě jsou asi o hodinu starší než ostatní. Tráva se na těch místech už zase zvedla. Bylo mi hned jasné, že oni dva muže pronásleduje sedm jezdců, jejíž stopy byly tak čerstvé, že tudy mohli projet sotva před půl hodinou. Jelikož stopy vedly přibližně k našemu táboru, rozhodl jsem se, že se po nich vydám. Vedla mě k tomu starost o mé druhy. Byli jsme tady poblíž řeky Yellowstone na území Siuxu, kteří se k Bělochům chovali nepřátelsky. I když bylo v táboře dost zkušených paží, neměli jsme o střetnutí s Indiány zájem. Proto jsem naskočil na Svoloua a uvedl ho do výhodného kroku, jemuž se na jeho západě říká sovrepaso, a který spočívá v tom, že kůň zvedá vždy obě pravé a levé nohy současně, a však přední vždy výš než zadní, což je mnohem rychlejší a plynulejší pohyb než cval. Tak jsem zanedlouho urazil takový kus cesty, že jsem musel být už blízko pro následovatelů. V tom jsem však spatřil dvě pěší stopy. Přiblížili se ze strany a napojili se na stopu, kterou jsem nespouštěl z očí. Seskočil jsem znovu z koně, abych si je prohlédl. Byly to stopy dvou bělochů, majících zřejmě velmi odlišnou postavu. Stopy jednoho z nich byly mnohem delší než stopy druhého. Podle polohy stébel Tudy prošli ti dva teprve před několika minutami. Vyskočil jsem na koně a tryskem jsem stopy sledoval s očima upřenýma chvílemi do dálky, kde jsem také brzy zahlédl dva rychle se pohybující body. Jakmile jsem se k ním přiblížil ještě víc, poznal jsem v nich lidské postavy. Po chvíli se muži ohlédli, spatřili mě, zastavili se a čekali na mě s puškami připravenými k výstřelu když jsem si je mohl pořádně prohlédnout, neubránil jsem se úsměvu. Připadalo mi, že příroda postavila ty dva muže vedle sebe, co příkré protiklady. Jeden byl malý, ale jeho tělo mělo nesmírný objem. Husté neupravené vousy mu pokrývaly tvář tak, že z ní čouhal jen strašidelný, všemi barvami hrající nos, a malá mazaně se blízkající očka. Paruku, kterou měl nakřivo nasazenou na široké lepce, si už zřejmě dlouho nepročísl či neprokartáčoval, takže se podobala neupravenému a obrácenému ptačímu hnízdu. Na paruce měl posazené něco, co bylo patrně kdysi koženou čepicí. Teď z ní však už všechny chlupy vypelichaly, a čepice vypadalo jako svraštělý medvědí žaludek. Lovecký kabát, v němž mužík vězel, byl rozhodně ušitý pro mnohem větší osobu, protože mu sahal skoro pokotníky. Z dolních částí těla toho komického trepra bylo vidět jen roztrhané mokasíny. Druhý muž byl téměř o polovinu větší. Ruce a nohy měl tak tenké a dlouhé, že jsem se obával, že je první závan větru rozfoukne jako stébla. Všechno na něm bylo dlouhé a tenké či úzké. Čelo, nos, rty, bezvousá brada, krk, tělo, paže i nohy. Vzadu na hlavě mu balancoval jakýsi podivný předmět, jehož starému pravnukovi by se podle Darwinovy nauky možná dalo říci klobouk. Kožený lovecký kabát mu sahal jen pár coulů pod hubené boky. A nekonečné nohy vězely ve vysokých pouzdrech, o nich se nedalo říct, zda jsou to punčochy, kamaše nebo holínky. Jinak byli oba muži vybaveni jako všichni prérijní lovci a jen tlouštíková puška si zasloužila zvláštní pozornost. Podobala se spíš klacku ulomenému v lese než střelecké zbraní. Pažba se zářezí trhlinami a odloupnutými třískami ztratila už zcela původní tvar a hlaveň, závěr a kování. Byly rozežrané rzí. Evropský střelec by se z takové zbraně odvážil vystřelit jen s největší opatrností. Nebylo to však první podobná zbraň, jakou jsem tady už viděl. Cizí člověk by si s takovou vyběhanou starou hlavní vůbec neporadil, ale majitel z ní dokáže střílet mistrovsky. Stůjte, pane, zvolal na mě tlouštík. S jakými úmysly se na téhle louce projíždíte? Projíždíte? opakoval dlouhán a namířil hlaveň pušky přesně na můj nos. Odložte ty flinty, pánové, odpověděl jsem. Nesežeru vás. To bych vám ani neradil, abyste se do dvou semů zakousnul, pane. Neochutnal byste nic než pár kulatých kousků olova. Odhaduju, že tady v savaně nejste sám. Ke komu patříte? Moji společníci táboří tamhle v zátoce asi pět mil otud. Lovíme do zásoby maso a já jsem si kousek věl, abych nezlenivěl. To je od vás náramně neopatrné, pane. Tak je to. Co pak nevíte, že se po téhle staré louce špacírují indiáni? Špacírují indiáni? opakoval důrazně dlouhán. Už pár týdnů jsme nezahledli jediného košce. Dneska jich uvidíte požehnaně, pane. Sedmi jich pronásleduje dva semi od Big Hornu až sem. A za nimi táhne celá tlupa Janktonu. Tak je to. Vy jste ti dva jezdci, jejich stopy jsem objevila sledoval? Zeptal jsem se udiveně a starostlivě zároveň neboť Yangtoni jsou nejnesměřitelnější a nejbojovnější kmen Siuxu. Kde jste nechali koně a proč jste se vrátili pěšky na vlastní stopu? Očička toho malého na mě zamžourala spola mazaně, spola soucitně. Sam tlouštík má dojem, že jste Greenhorn, pane, když ještě nevíte, co udělá správný zálesák, aby se přesvědčil, jestli ho někdo sleduje nebo ne. Vrátí se obloukem na svou stopu, když je neporušena. Je všechno v pořádku, ale když na ní najde nepřítele, ví hned, na čem je a má své pronásledovatele před sebou místo za sebou. Už vám to došlo? Děkuji za poučení, pane. Nebylo ani nutné. Nevodil jsem si jen vysvětlit, proč jste sesedli s koní a darovali jste je rudokošcům? Darovali? Co pak vám přeskočilo, pane? Přeskočilo, pane? Zachraptil i druhý muž. Tak co, pánové? Kdyby se dva semové vrátili obloukem na koních, měli by Janktony pořád před sebou. Proto svázeli svým koním přední nohy a nechali je u lesa, aby si hloupí indiáni mysleli, že se tam chtějí utábořit a šli si nazbírat dříví na oheň. Dříví na oheň, opakovala vytáhlá ozvěna. Ach, řekl jsem jakoby překvapeně, je to daleko odtud? Co by kamenem dohodil, tak je to. Jak velká je vaše skupina, pane? Dvanáct mužů. Sami běloši? Ano, Myslíte, že byste naše pušky mohli potřebovat? Teď ne, na těch sedm indiánů to už nestihneme, ale vás bychom mohli potřebovat. Půjdete s námi nebo máte strach? Vypadám tak bojácně? Hm. koně máte dobrého, moc dobrého, odpověděl Trepr s obdivným pohledem na Svolova. Ale vy, vy byste mohl být lepší tak je to. Připadá mi, že sedíte v sedle jako na přehlídce, na kabátě nemáte jedinou záplatu, váš opasek a všechno, co na něm visí, se jen leskne a vaše puška na ptáky je tak vyblejskaná, jako byste ji právě koupil. Takže budete asi opravdu Greenhorn, pane. Greenhorn, pane, ozval se zase ten druhý. Věděl jsem, jaké předsudky má opravdový zálesák vůči pečlivě udržované výzbroji. A usmál jsem se. Jen žádný strach, pane. E, slyšel jste o jistém Jacku Hawkinsovi ze St. Louis? To si myslím. Je to nejlepší puškař v celých státech. Tahle puška je právě od něho. Henryovka můžete z ní vypálit 25 kulek na jedno nabití. A tyhle dva revolvery vyrobil také on. A muž, který je nosí, není sice střelec z Kentucky, ale Němec. A nevystřelí si dneska poprvé. To nezní špatně, pane. Vaše zbraně jsou výborné a jsem tlouštík. Poznal už nejednoho muže z Německa tam za tou velkou louží, který dokázal trefit grizzlyho do oka. Pojďte s námi, ale slezte z koně, protože indiáni mají zatraceně dobré oči a člověk na koni je vidět s nás než ten, co rajtuje po svých. Seskočil jsem ze svoloua, vzal jsem ho za uzdu a cestou jsem se zeptal. Ale teď mi povězte i vy, kdo jste pánové. Já jsem vám o sobě řekl všechno, a chci přirozeně vědět, koho podpoří mé kulky. Kdo jsme, pane? Tu by byla zatraceně dlouhá historie, ale já se jmenuju sem a tamhle ten se jmenuje taky sem a proto nám zdejší lidé říkají výhradně dva semové. Patříme ke společnosti dvou šetrů a máme sklad kožešin tamhle nahoře u vody. Překvapeně jsem se zastavil, a pohledl na oba semi. Dva šetrové, otec a syn, byli nejslavnější trepři mezi jezery a mexickým zálivem. Jejich skutečné jméno nikdo neznal, nikdo nevěděl, odkud pocházejí, ale každý o nich dovedl vyprávět nějaký dobrodružný příběh. Byli zavilými nepřáteli indiánů a přestože do jejich tábora nevstoupil nikdo cizí, Říkalo se, že tam lze najít víc zlatých nagetů a indiánských skalpů, než by se vešlo na povoz stažený volem. Ke dvěma šetrům? Opravdu? Samozřejmě. Jestli se s nimi sejdete, ochotně si s vámi popovídají o Samutlouštíkovi a samudlouhánovi, kteří se drží pohromadě pořád. Že je to tak, Dlouháne, ty starý mívalé. Sam dlouhán souhlasně zachrčel, ale sam tlouštík hned vykročil dál. A tak jsme rychle postupovali po stopě. Po chvíli jsme spatřili úzký pruh lesa vybíhající daleko do prérie. Oba trepři byli teď opatrnější. Sešli ze stopy, která se táhla kolem lesa. Kryli se co nejlépe mezi keři, a rozběhli se rovnou k vysokým akácím a vejmutovkám. Když jsme k ním dorazili, sem tlouštík se zastavil. Zaplať pámu, pane, to nejhorší máme za sebou, tak je to. Hrozilo však nebezpečí, že nás indiáni prokouknou a počkají si na nás tady, kde by si byli před našimi kulkami jisti a nás by mohli bezpečně postřílet ale ti darebáci jsou opravdu hloupější než negři. A to je teď bude stát skalpy. Stát skalpy, potvrdil sam dlouhán. A vydal se za svým druhem, který se opatrně plížil na opačný kraj výběžku. Tam se prostírala jedna z prérijních zátok, po délce rozdělená ve dvě poloviny potokem. Jehož oba břehy lemovaly husté keře potok tekl od horního konce zátoky a mizel za protilehlým výběžkem lesa. Jediný pohled mi potvrdil, že se les zkušeným treprům opravdu povedla. Přebrodili se předtím přes potok, za nímž nechali koně, došli do této části lesa a odtud se obloukem vrátili zpátky na svou stopu. Janktoni se mezi tím dorazili, Objevili oba koně a okamžitě se stáhli na druhý břeh, aby tam počkali na návrat Bělochu. Stopy svědčily o tom, že indiáni proskoumali nejdřív les, aby se ujistili, že jim nehrozí nebezpečí. Potom se utábořili na volném prostranství na břehu potoka necelých 200 kroků od nás. Koně měli přivázané poblíž. Vítr vanul naštěstí k nám, jinak by nás zvířata už dávno ucítila a prozradila. Seme Dlouháne, ty starý mývalé, vidíš ty rudokošce? Podívej se tudyhle, jestli se ti stýská po našich koních. Ani se jich nedotkli. Chopte se pušky, pane. Vy si vezměte na mušku prvního. Já si vezmu druhého a sam Dlouhán třetího. Pak popadneme sekírky a vyrazíme na ně. Máte přece pod kabátem tomahavk. Tomahavk mám a v pušce dvě rány. Vezmu si tedy prvního a čtvrtého. Dobrá, řekl bych, že se budou zatraceně divit, až to k ním přiletí z docela jiné strany, než čekají. Potom třeskly čtyři výstřely a čtyři indiáni padli na zem. Tři zbývající vyskočili, spatřili nás a rozběhli se ke koním. První mu se to podařilo. Vytáhl ze země kolík, vyskočil do sedla a uháněl pryč. Vrhl jsem se na dalšího, který se už také chystal nasednout na koně. Indián vytrhl zpoza opasku tomahavk a rozmáchl se k úderu. Ale hned na to klesl k zemi. Můj nůž byl rychlejší. Otočil jsem se a spatřil jsem obalovce, jak leží na posledním indiánovi, který se zoufale bránil. Moji pomoc určitě nepotřebovali. Za to nám však nesměl uniknout prchající rudokožec. Svoluje! Můj věrný kůň zůstal pod stromy, ale na mé zavolání okamžitě přiběhl. Vyskočil jsem na něj a objel výběžek lesa. Za ním jsem spatřil indiána cvalajícího už dost daleko ode mne. Vracel se stejnou cestou, jako přijel. Přidej, svoloue. Stačilo jedno slůvko a Mustang vyrazil tryskem vpřed. Uháněl ventr a ter. Až už za chviličku se ukázalo, že je mnohem lepší než kůň indiánův. Vzdálenost mezi námi se vteřinu za vteřinou zmenšovala. Zanedlouho jsem byl sotva 20 koňských délek za ním. Indián o mě věděl a popohánil svého koně ještě víc. Stůj, svolové! Mustang se zastavil a ani se nepohnul. Protože jsem ze smíčky na sedle vytáhl pušku a on věděl, že se chystám vystřelit. Zamířil jsem a Indián spadl z koně, který běžel dál bez jezdce. Když jsem k muži dojel, byl už mrtvý. Kulka mu prolétla hlavou. Seskočil jsem ze svolova a na znamení vítězství jsem Indiánovi odebral nůž, sekírku a váček se střelivem. Pušku si v leknutí zapomněl v zátoce. Když jsem usedl opět do sedla a bezděčně se podíval za prchajícím koněm, spatřil jsem na stopě, ale dosud hodně daleko velkou skupinu blížících se postav. Vyndal jsem dalekohled a roztáhl ho, abych si je prohlédl. Byli to indiáni, sledující naše stopy. Zřejmě Janktoni, o nichž mluvil sam tlouštík. Otočil jsem koně a uháněl tryskem zpátky. Máte ho, pane? zeptal se sam tlouštík. Ano, tady jsou jeho zbraně. Odpověď mi div neuvízla na rtech. Tak mě poděsilo mužovo vzezření. Při zápasu s indiánem ztratil totiž čepici a paruku a já teď viděl jeho holou lepku, na níž hrála pokožka hroznými barvami. Indiáni ho kdysi zřejmě skalpovali. Myslíš se nepletu, pane, tak si prohlížíte moji lebku. Před lety jsem padl Jangtonům do rukou a přišel jsem přitom o svůj porost. Považovali mě za mrtvého a nechali mě ležet. Mizerové. Ale sám dlouhán, ten starý mýval, mě našel a vzal sebou. Hrozně se mnou zkusil, než jsem přišel zase k rozumu. Potom jsem si zajel do Čejny k holiči a koupil jsem si tam tu myší košku, které říkají paruka. Stála mě tehdy čtyři svazky bobřích kůží, ale teď už je splacená, stonásobně splacená. Přísahal jsem totiž, že mi rudokošci zaplatí za každý desátý vlas jedním skalpem. Mám jich už v našem úkrytu pěknou hromádku a doufám, že se ještě zvětší. Tady jsou vaše tři skalpy, pane. Děkuju. Mě ještě neskalpovali a tak o ně nestojím, protože... Nestojíte o ně? Přerušil mě udiveně tlouštík. Dokázal jste nám, že nejste Greenhorn. Nejste Greenhorn, přidal se dlouhán a uznale přikývl. A přesto ty rudé kůže nechcete? Mám na skalpování jiný názor než vy. Kromě toho odtud musíme rychle zmizet. Blíží se k nám celá tlupa indiánů. Za deset minut budou v zátoce. Indiáni, Sam tlouštík vyskočil s čilostí, jakou bych od něho nečekal. Rozběhl se k špičce lesa a vyhlédl do prérie. V mžiku byl zpátky, tři ukořistěné skalpy si zastrčil za opasek, zvedl ze země zbraně a přeskočil potok. – Pospěš si, dlouháne, ty starý mívale, vem tři zbývající skalpy a hoď sebou, nebo ti janktoni projedou mezi těma nekonečnýma nohama. Já jsem taky zvedl pušku, kterou jsem předtím odložil a vydal jsem se za oběma semi. Když jsem se prodral křovím na druhém břehu potoka, seděli už v sedle. Na odpor jsme byli příliš slabí a indiáni nás nesměli spatřit na otevřené prérii. Odhadoval jsem, že jich bude kolem stovky. Uháněli jsme co nejrychleji mezi keři a stromy, a brzy jsme se dostali na opačnou stranu úzkého lesního výběžku. Koně obou semů byly znamenití, i když jsem musel s drže držet trochu zpátky, abych je nepředhonil. Jeli jsme tryskem tak dlouho, až jsme dorazili k dalšímu vodnímu toku, u něhož jsem tlouštík zastavil. Chcete ke svým společníkům, pane? No, samozřejmě. Je to k ním otud jen něco přes dvě míle a nesmím dopustit, aby si o mě dělali starost. Pojedete přece se mnou. Ne, tahle cesta vede k dvěma šetrům. Tam budeme za čtvrt hodinky v bezpečí. Když pojedete dál, ohrozíte sebe i své druhy. Tak je to. Naše stopy tady zmizí, ale vaše zůstanou a indiáni je objeví. Pokračujte s námi. Máme sice zakázané vodit do ukrytu cizince, ale vy si zasloužíte výjimku. Rozhodněte se rychle, pane. Rychle, pane, poprosil taky sam Dlouhán. Pojedu s vámi. Bylo to trochu kvapné rozhodnutí, ale dalo se omluvit. Měl jsem si nechat ujít báječnou příležitost a neseznámit se s dvěma šetry? Navíc bych asi opravdu prozradil své druhy, kdyby k ním moje stopy přivedly indiány. A jestliže tady naše stopy díky potoku opravdu zmizí, najdu možná od úkrytu šetrových cestů, po níž se k ním dostanu, aniž bych je ohrozil. Zavedli jsme koně do vody a pokračovali jsme proti proudu. Když jsem se ohlédl, spatřil jsem, že se v křoví, jim jsme se prodrali, pohnulo pár větví. Měl jsem dojem, že jsem mezi nimi zahlédl tmavou indiánskou tvář. Seme, vydejte se jinudy a nevyzraďte úkryt. Indiáni jsou už tady. Jak to, pane? To není možné, náš náskok byl příliš velký. Pojďte rychle, určitě se mílíte. Vyrazil jsem za oběma semi, ale připravil jsem si zbraně k výstřelu. A pilně jsem se ohlížel. Jelikož jsem už nespatřil nic podezřelého, Uklidnil jsem se myšlenkou, že se ta tvář vynořila jen v mé půjné fantazii. Korito potoka bylo tvrdé a skalnaté, takže na něm nezůstala sebe menší známka po koňských kopitech. Les byl stále hustší, přiblížil se až k vodě a měl tak hustý podrost, že by se jim nedalo projít. Tak jsme jeli asi čtvrt hodiny proti proudu, dokud okolní ticho náhle nepřerušilo zvolání. Kdo je? Ozval se kdo si, koho jsem neviděl. Dva semové, ty starý mývale, odpověděl sam tlouštík a vrazil hlaveň pušky do křoví. Otevři, Jimmy Poltré. Křoví, které jsem teď spatřil, jen maskovalo průchod. Zmizelo doprava a naši koně mohli vstoupit na břeh. Velkám seme, velkám. Zpátky z kanionu, všichni nebo jen vy. Co to vedete za cizince? Tu uslyšíš později, Jimmy, později. Teď zakryj tu díru, dole v zátoce jsou janktoni. Nesou nám své skalpy. Tak je to. Muž okamžitě zasunul keře zpátky a my jsme jeli dál. Před sebou jsme spatřili malou mítinu, která vznikla tak, že ostrůvek obrovských stromů vyvrácených větrem sporážel i nižší podrost a vytvořil uprostřed pralesa volný prostor. Trapeři si na těchto místech pomocí sekír a ohně často budují skladiště a úkryty, kde přezimují a skrývají se před indiány. Uprostřed mítiny hořel bílý oheň. Kolem něhož se pohodlně rozvalovalo pár nefalšovaných zálesáků. Mítinu lemovalo neproniknutelné křoví. A když jsem se rozhlédl kolem dokola, spatřil jsem docela vzadu malý srub, v jehož dveřích stáli dva muži a hleděli na nás. Dva šetrové, pane, řekl jsem tlouštík a ukázal na ně. Pojďte, nejdřív musíme k raportu. K raportu, opakoval Louán. Který se domníval, že tím nejlépe dokáže svou příslušnost k louštíkovi. Oba muži nám vyšli pár kroků vstříc. Pověsti někdy přehánějí, ale když jsem je teď uviděl před sebou, uvěřil jsem, že toho dokáží víc než stovky jiných. Otec Šetr měl v skutku obrovitou postavu. Dlouhé bílé vlasy mu spadaly na široká ramena, pohled jeho velkých modrých očí. Nebyl ještě vyhaslý stářím. Tvář s pevnými rysy byla ošlehaná bouří a nečasem, sněhem a deštěm, vedrem a zimou a každá pít jeho mohutné postavy svědčila o síle, kterou nedokázali oslabit ani čas ani námaha. Syn byl skoro stejně vysoký a rozhodně stejně statný jako otec. Husté černé vlasy měl dlouhé a svázané do uzlu jako indiáni plná, přitom však ostře řezaná tvář byla hnědá od slunce, možná i od přírody, neboť jeho výrazné rysy prozrazovaly, že je mesty. Přilehávalo losí košile mu obepínala širokou hruď a jeho pohyby byly neočekávané. Obratné a rázné jako pohyby jaguára, který před sebou spatřil nepřítele. Náš rozhovor začal docela jinak, než jsem očekával. Pohled staršího z mužů zalétl ode mne na mého Mustanga. Svolou! zvolal udiveně. Opravdu, je to svolou! Jak jste k tomu koni přišel, pane? Jeho pronikavý pohled, jako by mě chtěl probodnout pro podezření, které se ho zmocnilo. Dostal jsem ho od Vinetua, náčelníka Apačů, s ním jsem se setkal na Riu Suance. Že by vám dal svého nejoblíbenějšího koně? To byste mu musel prokázat moc důležitou službu. Přepadli ho Atabaskové a chtěli ho přivázat k mučednickému kůlu. Nachomítl jsem se k tomu, no, a zbytek si můžete domyslet. Potuloval jsem se s ním pak po kraji široko daleko byl mi znamenitým učitelem a při rozloučení mi daroval Svoloua. Neznám vás, pane, a můžete mi tedy vyprávět pohádky. Vinetu nenabídl Svoloua ani mě a nikomu by ho neprodal, protože se mu žádný kůň na celé savaně nevyrovná. Kdo se na něm objeví tady, toho Josas Šetr považuje za Vinetuova vraha. Můžete ze sebe to podezření smít? Okrok krok jsem ustoupil a sáhl po noži. Řekněte to ještě jednou a budete mít příležitost změřit ostří mého nože se svým. Jak mám tady na Yellowstone dokázat, že jsem svolouva, dostal před rokem na Rio Suance. Jeho pohled jako by se mi snažil proniknout až do duše. Jeden důkaz existuje. Jestli si vás Vinetu oblíbil, byly před vámi jeho mlčenlivé rty otevřené? Znáte jeho největšího nepřítele? Myslíte šatungu, náčelníka Yangtonu, který mu zavraždil sestru, protože se nestala jeho ženou, ale ženou bílého lovce? A kdo byl ten bílý lovec? Joseph Parker z Kentucky. Muž mi podal ruku. Obstál jste, buďte vítán, pane. Ale kde jste přišel k mým semům? To vám povíme později, pane, vmísil se do hovoru sam tlouštík. Myslím, že vám musím nejdřív říct něco důležitějšího. U Big Hornu nás přepadli Janktoni. Unikl jsem jim jen já a sam Dlouhán, ten starý mýval. Indiáni však objevili naši stopu a pronásledovali nás až dolů do zátoky kde teď čekají na naše kulky. Na naše kulky, přikývl jeho dlouhý kamarád. Usta hromu, vy jste se nechali opravdu přelstít? Ale to mi budeš vyprávět potom. Teď se musíme postarat o vlastní bezpečnost. Přiložil ruku k ústům a vyrazil křik kura Za okamžik u nás stálo devět ostřílených zálesáků. Poslouchejte, hoši, Janktoni jsou dole v zátoce. Všichni víte, co máte v téhle situaci dělat. Indiáni pobili naše lidi nahoře v kanionu. Podrobnosti nám povědí dva semové. Bílého Hokinci, utáhni si opasek a vydej se opatrně k zátoce. Musím vědět, jak to tam vypadá. Hlídku u brány zdvojnásobíme a z bílého ohně uděláme červený. Vy pojďte dál, pane, a udělejte si podle možnosti pohodlí. Jistě si potřebujete odpočinout. Vešel jsem s ním do srubu. Tvořila ho jediná místnost, jejíž stěny byly vyložené podivnými a hrůznými tapetami. Kolem dokola vysely z hora dolů indiánské skalpy. Posaďte se ke stolu a puste se do jídla. Musím si promluvit se dvěma semi a hned se k vám vrátím. Starý šetr vyšel ven. Rozhlédl jsem se po místnosti. Nad dlouhými vlasy skalpů vysel celý arzenál zbraní používaných v prérii. Začal jsem počítat skalpy. 10, 20, 25, 30. Přestal jsem a odvrátil jsem se. Byl to přesvědčivý příklad zběsilosti, s ní se v těchto končinách vede zničující úder vůči lidské rase která se už bez tak zmítá ve smrtelných křečích a je odsouzená k zániku. Hrůzou jsem nemohl jíst, přestože jsem měl hlad. Po chvíli se Josias šetr vrátil. Dva semové mi vyprávěli, co se přihodilo. Děkuji vám za pomoc, kterou jste jim poskytl. Není to na nich vidět, ale jsou to moji nejlepší lovci. Sedl si na postel kousek ode mne. Vy jste si nevzal nic k jídlu? Nemohl jsem. Odpověděl jsem s bezděčným pohledem na stěnu. He. Kdo odejde na divoký západ, musí do Mississippi hodit především city. Já jsem totiž onen Josias Parker z Kentucky. O něm jste se před chvíli zmínil. Nechci vám vyprávět dlouhý příběh, jaký tu může zažít každý, ale šatunga mi zaživa upekl bratra u mučednického kůlu moji ženu a dvě děti oloupil, skalpoval a hodil kojotům. Mě samotného štve a pronásleduje až do dnešního dne. A já jsem za to jemu a jeho kmeni přísahal zkázu a smrt. Janktoni byli silní a mocní. A jděte se teď zeptat, kolik jich zbylo. Dva šetrové dodrželi slovo. Dneska šatunga přepadne můj úkryt, ale on a jeho rudí bratři tu najdou jen smrt. Podívejte se. Na to přistoupil k zadní stěně srubu a otevřel dveře vedoucí do hustého pralesa. Vrátil se a zatáhl za šňůru z bizoní kůže. Přední vchod uzavřela silná závora. Potom sundal z hřebíku doutnák a zastrčil ho do malého otvoru v podlaze. Chápete, pane? Jen jsem přikývl. Zařízení mělo nepřítele vlákat do srubu a tam ho uzavřít, zatímco trepři uniknou zadem a potom srub vyhodí do povětří. V pohoří Big Horn jsou spousty zlata. Objevil jsem tam kanion s nagety velkými jako holubí vejce. Polovina mých lidí tam dlouho pracovala, abychom měli po šatungově smrti dost peněz na život na východě. Jsem bohatý, Zlato je zakopané v tomhle ukrytu. Teď šatunga moje lidi objevil. Přepadl, povraždil a ti dva, kteří mu šťastně unikli. Venku se ozval křik kura prériního a hned na to výstřel. Josias Parker vyskočil, přistoupil ke dveřím a skrytým mechanismem je otevřel. Padly další výstřely, skočil jsem také ke vchodu právě včas, abych spatřil, jak se velká skupina indiánů žene od potoka k mítině. Tvář, kterou jsem spatřil mezi keři, nebyla tedy přelud. Indiáni nás potají znásledovali a objevili přitom tajnou cestu na mítinu. Chudáka Hokince přitom zřejmě dopadli a zabili. Sakra, to je ale rychlost, zvolal překvapený Josias Parker. A sundal z poličky zapalovač. Doutnák na podlaze se v mžiku rozhořel. Potom lovec otevřel zadní dveře. Rychle pane, pomozte mi zachránit zbraně. Zatímco se namítinci lovci kryli za vyvrácenými kmeny a dobře mířenými salvami drželi nepřítele na úzdě. Sundali jsme chvatně ze stěn zbraně a odnesli je do lesa pod připravený přístřešek. Krátký soumrak se rychle změnil v tmavý večer. Takzvaný bílý oheň, živený nejprve po zvyku velkými poleny a šlehající vysokými plameny, se teď zmenšil, protože na něj lovci přikládali po způsobu indiánů, kteří větve posunují do plamenů postupně, aby kouř a plameny neprozradili jejich ležení. Útočníci proto ukryté bělochy neviděli, ale byli sami vystaveni jejich kulkám. Tu se nad mítinou rozlehl hluboký hlas jejich náčelníka. Na jeho povel vytrhli indiáni tomahavky a vrhli se ke kmenům, za nimiž leželi trepři. Chlapci, honem ke mně, zvolal Josias. Lovci vyskočili a rozeběhli se k srubu. Sledování indiány, kteří se snažili dostat také dovnitř. Běžte dál, do lesa, zvolil Josias a mocně se oháněl sekirou, aby indiány chvíli zdržel. Spatřil jsem teď poprvé, proč se mu říká šetr. Drtič. Nerozháněl se totiž ostřím, ale hlavou své strašlivé zbraně. Každý její úder bezpečně roztříštil lebku zasaženého muže. Lovci proběhli s rubem kolem něj a zadními dveřmi ven. Nakonec jeho syn a za ním i já. Potom vyskočil i starý šetr, zabouchnul dveře a zajistil je dvěma silnými závorami. Podíval se ještě s kulinou do místnosti, naplněné ohlušujícím vsteklým kříkem indiánů. A potom zatáhl za provaz a uzavřel i přední vchod. Srup je plný, utíkejte chlapci dál, kolem mítiny a do potoka. Rozběhl se napřed a my za ním. Kdo neměl nabitou zbraň, vzal si jednu nebo několik jiných z úkrytu. Kolem mítiny byla za úkrytem prosekaná úzká pěšina u potoka zamaskovaná několika keři. Prodrali jsme se jimi, vlezli do vody a za chviličku jsme stáli zase na pevné zemi. V tom se ozvala tak silná detonace, že se nám zachvěla půda pod nohama. Tam, kde stál srub, vyšle ho k nebi obrovský plamen. A vynesl do vzduchu jeho trosky. Většinu indiánů, kteří se kolem srubu předtím seběhli a snažili se osvobodit své druhy, uzavřené uvnitř, výbuch zabil. Sotva zbytky srubu spadly na zem, zvolal Josias. A teď hurá na ty, co přežili! Nejdřív vystřelte a pak se chopte nožů a seker. Salva měla strašné následky. Ochromení indiáni se téměř bez odporu stali obětí trepru. Rozdmíchejte oheň, chlapci, aby tu bylo trochu vidět, poručil Josias. Dlouhé šedivé vlasy mu vlály kolem jako hříva. Oči mu sršely bojovností a koho zasáhla jeho sekira, ten byl ztracený. Syn stál vedle něho a bylo vidět, že je hoden jeho jména. Ho, Ozval se bojovný pokřik indiánského náčelníka, který chtěl proběhnout kolem mě a vrhnout se na Josias. Chytil jsem ho za vyčesané a pery ozdobené vlasy, strhl jsem ho zpátky a rozpráhl jsem se k úderu. Zadržte, to je šatunga, ten patří mně! Zvolal na mě Josias a popadl indiána oběma rukama. Rozpoutal se strašlivý zápas. Oba muži stáli, jako by jim nohy vrostly do země, nerozmáchli se pěstí, nožem ani sekirou, ale svaly měli napjaté k prasknutí. Kdo ztratí rovnováhu, propadne vítězí. Tu k mužům přiskočil sem tlouštík. My ostatní jsme museli odrážet útoky nepřátel. Vydržte, pane, nepouštíte ho, teď mi zaplatí za mou paruku. Na to odhodil Tomahawk, pravačkou vytáhl nůž, a vrhl se na šatungu a blesku rychle ho skalpoval. Z indiánských hrdel se vydralo děsivé zavití. Když rudokošci viděli, že jejich náčelník padl, vrhli se na nás a s vypětím posledních sil se oháněli tomahavky a noži tak, že se jim podařilo proklestit si cestu k útěku. Rozběhli jsme se hned za nimi. Rozpoutala se divoká honička potokem, který byl tak úzký, že vedle sebe mohli běžet na nejvýš dva muži. Na opatrnost a obezřetnost nebyl čas. Každý utíkal, jak mohl nejrychleji. Kdo upadl, zůstal ležet ve vodě, dokud ho ostatní nepřeskočili. Tu třeskl daleko vpředu výstřel, potom druhý a třetí. Co to mělo znamenat? Utíkejte, hoši, běžte! Nevím, co se to děje, ale indiáni zřejmě narazili na odpor. Sevřeme je do kleští. Běželi jsme dál a za chvíli jsme indiány dostihli. Vpředu se pořád střílelo, nejprve z pušek, pak se ozval ostrý zvuk revolveru a nakonec pracovala jen tichá, ale neunavná ocel. Jen klidně dál, chlapci, zaslechl jsem náhle před námi hluboký basový hlas. Mají nepřítele i za zády, až to skončí, uvidíme, na koho měli ti lotři spadeno. Ten hlas jsem znal, patřil starému Treprovi, kterého si moji společníci zvolili za vůdce. Vile roli, zavolal jsem na něj. Vydržte a nenechte nikoho utéct. Halo, to je přece náš přítel z Německa, kterého hledáme. Pojďte, mládenci, musíme k němu. Za pár minut stál Vil přede mnou a radostně mi potřásal rukou. Usta hromů, pane, už jsme u vás měli strach, kde jste celou tu dobu trčel. Počkejte chvíli, Vile, teď máme na práci něco jiného. Potom k nám přistoupili i ostatní přátelé a projevovali radost, že mě našli. Indiáni byli poraženi na hlavu a téměř rozprášení. Jen několika se podařilo zmizet v hustém podrostu na kraji lesa. Nejdřív jsme se přesvědčili, že nepřátelé ležící v potoce jsou opravdu mrtví. A potom jsme se vrátili na mítinu, abychom si ošetřili rány. I když pro nás boj dopadl tak šťastně, nebyl mezi námi nikdo, kdo by neutržil větší či menší šrám. Na mítině hořel vysoký bílý oheň a myhotavě osvětloval místo přepadení a zkázy. Josias srdečně přivítal hosty, kteří přišli v tak vhodnou chvíli. Do prérie a na koně je vyhnali obavy o můj osud. Když objevili koně indiána, kterého jsem zabil, vydali se po jeho stopě, narazili na stopy Yangtonu a ty je zavedli až k potoku, kde indiáni zanechali své mustangy. Právě když zabili jejich strážce, ozval se výbuch a záře ohně jim ukazovala cestu k místu, kde bude patrně zapotřebí jejich pomoc. Zatímco mi Josias vlastnoručně obvazoval zranění, které mi na paži způsobil nůž, vyprávěl jsem i já, jak se tu všechno seběhlo. Teď už vám upřímně věřím, že vaším učitelem byl Vinetu, prohlásil Josias, když jsem skončil. Budu mu o vás vyprávět, protože se s ním brzy sejdu. Svou přísahu jsem splnil a vydám se teď na východ. Ale nejdřív přejdu přes skalnaté hory a povím náčelníkovi apačů, že vrah jeho sestry je mrtvý. Tu k nám přistoupili oba semové, kteří jeho slova slyšeli. – Vemte mě sebou, pane, požádal tlouštík. Musím Vinetu a vidět. Daruju mu vám za to šatungův skalp. – Skalpy mě už nezajímají se mé. Můj nůž probodl černé srdce vraha. Jeho skalp si můžeš nechat, ale jestli chceš, pojď se mnou. Díky, pane. A co jsem dlouhán, ten starý mýval? A jde s námi taky. Vy dva přece patříte k sobě. Výborně, pane, je to tak a nebudete toho litovat. Nikdo neví, jestli cestou nenarazíme na indiány. A řekl bych, že se dokonce i dvěma šetrům můžou hodit pušky dvou semů. Bušky dvou semu, přikývl rozvážně sam dlouhán a zatvářil se náramně spokojeně, že může i nadále zůstat u dvou šetrů.